Krásné dobré dopoledne, odpoledne vlastně, dámy a pánové. Já vás vítám v kinosále v Panské. Musím říct teda, že tolik diváků jsme tady ještě neměli a to je dobře. Já mám obrovskou radost, že jste dneska přišli. Přátelé, naším dnešním hostem je člověk a vlastně, to jsem teď blbý, že je člověk, logicky je to člověk, ale tu profesi, kterou vykonává, tak zástupce této profese jsme tady ještě neměli. Dámy a pánové, Zdeněk Polorajch. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. To je vaše místo. Jo. Dobře. Posaďte se u nás. Můžu nabídnout vodu, perlivou, neperlivou? Dobrý, děkuji. Ani neperlivou? Žádnou. Je to dobrý. Tak kdybyste chtěl... v zákulisí, takže já jsem zalitej dost. Kdybyste chtěl, tak když tak kopněte, já to tam... Dobré. Já vám to slivu. Tady. Ano, udělám jo? To. Když jsem se na vás připravoval, tak mě překvapila jedna věc. Ono asi, já nevím, jestli je to u kuchařů normální, ale vy jste nechtěl být kuchař. No, já jsem neměl moc na vybranou, měl jsem, ale tak jako ze začátku. A co znamená neměl jsem na vybranou? No, tak mě nepřijali na střední školu. No a pak jako vlastně, když já jsem vybíral si školu, tak byly populární takové povolání, jako, no populární takhle, tam to byla jiná doba, nikdo se tě moc neptal, co chceš, nechceš, něco si musel vystudovat, někam si musel prostě nastoupit, takže ty, kteří to nezmákli na střední školu, tak samozřejmě šli na doučení a jsem byl mezi nimi. No. A tehdy byly takové povolání jako populární všechny, kde byl nějaký vedlejší příjem ideálně. Takže já nevím, automechanik třeba, jo, tak to bylo takové povolání, že jako tam bylo hodně úplatků, protože na ty auta nic nebylo, aut bylo málo, jak známo, kde nic není, tak tam si vždycky daří šedý ekonomice. Takže ideál byl samozřejmě dostat se někde mimo ten hlavní proud. No, ale tam mě nevzali taky, protože v té době na automechanika si musel mít tak jako dvojky a jako ve škole. A jaký jste měl známky? Já mám měl čtyřky. Čtyřky, jo. Dvojku schování. Co jste provedl? Já ani nevím, já jim měl od 6. do 9. třídy, takže to nestojí za řeč. Ale jakoby, takže kde jsme to přestali, jo, takže na ty automechaniky si musel mít známky a tohle, ale já to zkrátím. Na poslední chvíli jsem se dostal do učení na kuchaře a ten začátek byl krušnej, protože samozřejmě v 15. ta kuchyně takový místo, kde to je takový dost jako tvrdý celkem, no bylo v té době hodně a no, jako 15-letýmu se nechce ti jako se nechat zavřít někam, kde vlastně je 47 stupňů a někdo na tebe křičí nějaký pokyny a to všechno, takže ten začátek byl takový bolestný. A nadchlo vás to kdy, ta profese? Hele, to začalo bavit docela brzy. Já musím říct, že já jsem byl ve strašně dobře vedeném učňovském středisku tady v Pražském obecním domě a vlastně ta motivace byla jednoduchá, že jo, ten, kdo byl k něčemu, tak ten dělal, vařil nebo něco takového a ten, kdo byl k něčemu, tak se dělal a loupal cibuli, takže od té cibule jsme všichni chtěli utéct. A takže já nevím, za pár měsíců jsem aspoň uměl už nějaký základní věci, tak jakmile začneš být někomu trochu platnej, tak je to vždycky jako povznášející pocit, takže jakmile se dostaví ten okamžik, když seš tam k něčemu, tak vlastně a už je to dobrý. Za tu dobu, já jsem to tam nepočítal, někde jsem se to přečetl a doufám, že si to pamatuju dobře, je to 50 let, co jste? Loni to bylo 50 let. Loni 50 let, takovýhle kulatěny krásný. Ano. Oslavil jste to nějak? No, jsem rád, že jsem se dožil. A za tu dobu, co jste v této profesi, tak já nevím, jako stalo se někdy, jestli si řekl, no prostě já se na to vykašlu, budu dělat něco jiného. Jo, to víš, jo. Jako samozřejmě, tak nějakou krizi má každý. Já jí měl někdy ve věku okolo nějakých 25, kdy mě to vlastně nějak nebavilo a byl jsem takový otrávený, dostal jsem skvělý nápad, že si najdu jinou práci, kde je nějaký vedlejší příjem, tak jsem si myslel, že budu rozvážet pivo, protože to bylo taky prýma na peníze, ale to vlastně asi nemůžete pochopit, zaplať pánbu, o čem je řeč tady. Ale třeba to bylo tak, že když si rozvážel pivo do hospody, tak za každý sud, který si pustil do toho sklepa, si měl 10 korun. Jako tuzéra. A těch sudů se tam složilo 20, tak si měl 200 korun a to v té době byly jako už velikánský peníze. Takže jsem si říkal, hele,
budu vydělávat velký peníze na rozvozu piva. Naštěstí můj tatínek mi řekl, že jsem se zbláznil, abych se držel toho svýho, a od té doby už jsem vlastně nezaváhal nikdy. No. To se nechytlo ani zpětně, že byste už... Ne. Já nechci říkat na starý kolena, to se jako omlouvám, ale... No, asi by to sedělo. Ale že byste něco, nebo jaký třeba máte koníčky, tak jako ta kuchařina, je to to hlavní, nebo teď s postupem toho času se víc jako dostáváte k něčemu jinému? No tak já už teďka dělám, co mě napadne, že jo. Já už jako samozřejmě aktivně jako nevařím, že bych tam chodil do práce, takže já mám hromadu času na různou zábavu, která mě baví. A co vám dělá radost? Co vám dělá radost? Hele, já jsem rád každý ráno, když jako vylezu z postele, tak je to takový jako úspěch, první. Ale dělají mi radost úplně obyčejné věci. Dělají mi radost jako biznisové věci, když se nám daří něco. Dělají mi radost cestování, dost jezdíme jako do světa. Když mám náladu, tak si jdu zahrát golf, jdu se projet na kole. A tak dále. Spoustu věcí zábavných mám ve svém životě. A teď na to trošku navážu. Dalo by se říci, a to mi odpověste, dalo by se říci, že jste byl jeden čas nadějný sportovec? Asi víte, na co narážím. Asi vím, ale jako... To je relativní pojem. Jako já myslím, že jako, jestli se bavíme o mým krátkém účinkování v baseballovém jako výběru České republiky. Tak, já jsem si původně přečet basket a mě to bylo trošku divný. No si to hodně novinářů plete. Ale u toho baseballu a teď si nejdete třeba odpálit. Ne, to už se nedá hrát jako v tomhle věku. Jo, tak dobrý, hrajou jako starý lidi, hrajou něco, čemu se říká slow pitch. Kde se to hraje, já nevím, jestli tu hru znáte, tak zhruba, ale tak nadhazuje s takovým jako obloučkem, aby se do toho ty starci trefili, a pak se to jako takhle oběhne. A jednou za rok se hraje v tomhletom mistrovství jako seniorů, kam já jsem přestal chodit před asi 8 lety už, protože tam jsou jenom keci o nemocech a o všem ostatním a vzpomínají všichni na to, jak byli mladí, a to je prostředí, který mě nedělá úplně dobře. Takže... To je hra, jako baseball jako takovej se rekreačně hrát nedá. To je jako sport, už opravdu, jako, a to už je na velkém hřišti a tak dále. Je tam hromada aspektů, jako, takže rozumím. To ne. Takže těm rychlým sportům a výměnám kyčlím se vyhýbáte jako konverzacím o tomhle? Zatím, no to mě nebaví. Jako, nebaví, jo, no takové jako by to bavilo, že? Almanach chorob, jako, tam chodící vždycky přijde, všichni jsou tam takový ty starý alkoholici už a koukat na ty ksichty, nebo je furt stejný, to mě taky nebavilo, tak jako tam už nechodím. No. A ještě k té radosti, já nevím, dělá vám, jako, to sní blbě možná, ale jako radost jídlo? No jasně, no je. I to, co jste toho snědl, tak nejste... No je. Nebo je něco třeba, čeho jste fakt už, jako, že jste to jedl tolikrát, že prostě už to nemůžete vidět? Musí být něco. Už zase humr, jako. No, hele, asi... Není humr, nebo? Asi, ne, to já říkám, jako, jestli zase... Nepřed něčeho takového. Já mám rád každý jídlo, který je prostě dobře udělaný, čistě, pěkný, tak to mě jako baví pořád. Já mám takový body, já jsem mám trošku, jsem takový rozpačit ještě, ale... Nemusíš být. Ne, a když jste přišel, já měl úplnou radost. Jo? No opravdu. Já nevím, jestli to bylo poznat, ale já jsem fakt rád, že jste tady. Fakt? No, hrozně. Já... Ještě někdo jde rád, ne? No, my tady nejsou, no vidíte, tam se hlásí. Jako. Jsou tady někteří. Jo. Ne, všichni si vás pamatujeme z Ano šéfe. Okay. Nebo myslím si, že tam jsme vás nějak zaregistrovali poprvé. Já, to je myslím, že rok 2009, když to začalo. Zhruba, no. To mě bylo, já nevím, to mě bylo takových kolik. No bylo mi málo prostě, jo? A já si teda nemůžu vybavovat, jestli předtím jste nějak působil mediálně, nebo jak vás objevili, nebo jak asi, na vás přišli? Asi ani ne, protože ne, jako působil jsem mediálně, kdybyste jako chtěli si to fakt vychutnat, tak byste mě našli. Teď to někdo vytáhl po létech v pořadu Prima Vařečka se to jmenovalo. A ona, ta gastronomie v těch českých médiích prošla takovým dost zajímavým vývojem, jo? Protože jak byly ty 90. roky, tak to se hodně jako věřilo tomu, že vaří herci a zpěváci. Takže kdykoliv se objevilo v televizi nějaké vaření, tak to vařil buď to herec, nebo zpěvák, nebo někdo takovej.
zjednodušeně řečeno, ty televize nevěřili tomu, že ten kuchař to může jako uhrát sám a že to jídlo je dost zajímavý na to, aby jako udrželo ten formát vůbec pohromadě. Takže vždycky to hrál někdo, pak se to posunulo, že byl herec a ten kuchař mu jako sekundoval nebo vráceně. A vlastně si myslím, že já jsem byl tak jakoby jeden z prvních lidí, který jakoby vařil na kameru v televizi jako sám za sebe. Ještě teda bylo Klucí v akci, že jo, to se tak nějak, to je podobný časově, ale jako, takže říkám, kdybyste chtěli vidět moje skvělý kucharský začátky v televizi, tak by asi Prima vařečka bylo to, co by se dalo dohledat. Ještě vím, že jsem byl v nějakým pekelným formátu, to bylo Herci vaří, a vařili jsme doma člověče u lidí, jako byli, já se pokusím si vzpomenout, byl moderátor Jan Rosák, byla tam Dáša Veškrnová, ještě než byla Havlová, takže to už je hodně dlouho. Byl tam ten už je zesnulej zpěvák Pavel Bobek a ještě tam byl jeden člověk, Alois Náhlovský, ten už to má taky za sebou. Takže my jsme jako u takovýchhle lidí jako nějak dělali nějakou jako opičárnu. Ale docela dost dlouho trvalo ten televizím, než prostě dostali odvahu a sebrali peníze a investovali to do kuchařů, který skutečně vařili v televizi. A jak vaří takhle herci? Jako rozhodně jste už jedl asi spoustu jídel, tak něco od herců měl jste? Hele, já nevím. Kdo víte třeba, že fakt vaří výborně? Říká se, že dobře vařila Helena, ta Jiřina Bohdalová, ale jako a u tý jsme říkáte vlastně vařila? To, u tý jsme natáčeli taky. Jako, takže hele, ta nevím, tak postaru, no, tyhle lidi, já nevím. Dobře vaří třeba Richard Tesařík, což je muzikant, vlastně taky herec částečně, tak ten vaří super. U toho jsme byli na nějakým jídle a to bylo fakt bezvadný. Ví někdo, kdo je Richard Tesařík? No, nikdo neví. Podle jména, jo. Skupina Jojo Band, říká vám to něco, jo, český reggae, jo, takže takhle. A ta opačná strana toho, víte, jakože třeba někdo vám přinesl, tohle musíš ochutnat, koukej, co jsem upek. Většinou je to tak, že jako všichni se chtějí chlubit nějakým výrobkem, ale ono přece jenom to vaření doma a to profesionální, to jsou dvě trošku jako jiný úrovně, takže... A jste upřímný v tomhletom? Když třeba vám někdo něco přinesl, jaký to je, to musíš ochutnat? A to tak je... jako... Nebo jak vy na to... Snažím se chovat jako normální člověk. Jako ne, neřeknu nikomu, že je to sračka. Řeknu, ale... Jo, je to báječný. Tak uvidíme, kameraman něco napek, tak... Oh, je. Takže budu se chválit. Tak já to budu chválit, no. Tak to snad půjde, jako věřte. Já jsem to ještě neměl klukům to chutnout, ale ty by mu to řekli na rovinu, jako kdyby studentům by mělo chutnat všechno, ne? Já nevím, byl jste někdy v nějaký studentský kantýně? Byl. Dokonce jsme natáčeli jeden díl pořadu Ano šéfe na Olomouckém gymnáziu. A máte i přesto, jak tohle se třeba změnilo? Tyhle, myslím si, že je strašná škoda, že by se to mohlo změnit daleko víc, protože do toho strašně moc zasahuje stát a je to strašně svázaný různýma jako předpisama. A dokud se nezmění ta cena toho, za kolik se to musí uvařit, tak se to moc k lepšímu asi nezlepší v dohledné době. My jsme trošku odběhli od toho, jak vás vlastně objevili. Jo. Tak já asi nepředpokládám, že přišli do restaurace. Náhoda. Takže přišli do restaurace? Tak jako, ne, no tak nebo úplně takhle. Jako, hele, takhle existuje teorie, že oni někde, my jsme se pokoušeli vymyslet nějaký pořad jako vaření do televize. Existuje teorie, že se ty lidi dostali k tomu, ta produkce se dostala k těm záznamům, jako vybrali si mě, jako že by mě se mnou udělali kamerovou zkoušku, takže potom přišli za mnou, pak přišli do restaurace, nechali mě namluvit asi 5 vět a říkali, jo, s tebou to budeme dělat, ty budeš jako dobrý na to a pak mi teprve řekni, že se jedná o Kitchen Nightmares. A při těch kamerových zkouškách, co tak po vás chtěli? Ale chtěli je. Co můžou testovat? Chtěli, jestli umím někomu nadávat jako v zásadě v kuchyni, jako jestli umím být v té kuchyni jako drsnej, to je zajímalo nejvíc. No to se osvědčilo, evidentně. S tím jsem problémy nikdy neměl. A když to jsou kuchaři u vás, tak mají to těžký, nebo já jako vy se asi k ním chováte hezky, to jako samozřejmě, ale asi. Hlídáte si to rozhodně, že jo?
No, musí to být prostě perfektní. Takhle je to armáda v zásadě. Kuchyň funguje na podobných principech jako armáda. Jede se na rozkazy, o rozkazech se nediskutuje a samozřejmě dělá se to většinou pod dost velkým časovým tlakem, takže na nějaký jako moc velký zdvořilostní obraty tam není čas, ale prostě je to práce pro lidi, kterým tyhle věci nevadějí. V drtivý většině případů to nikdy není osobní, ať už je to kritika, nebo ať už je to, kdyby to mělo přerůst do toho, že si budeme nadávat navzájem. Prostě jde o ten produkt, který z té kuchyně odejde a tomu je podřízený všechno, kolikrát i jako osobní pohodlí nebo nějaký prostě pocity těch lidí, kteří si na té produkci toho jídla podílejí. Takže je to tvrdý, ale myslím si, že je to v podstatě fér. A vy už jste teda řekl, že nevaříte, ale chodíte se tam ještě, no, kontrolujete to. Nejste tam asi každý den? Jsem tam každý den, když jsem v Čechách, tak jsem tam každý den. A už si to vůbec nezavaříte? Nebo někoho pro nějaký speciální hosty? Nemáte něco, že třeba si můžou objednat přímo vás, že jim tam vaříte? Neděláte nějaké tyhle věci? Escort service nedělám. Ne. Ale kurzy vaření děláte už? Dělám, jo. To děláte. A kdyby třeba někdo tady od nás chtěl si vás objednat, tak asi to máte na stránkách? Předpokládám. Nedělám to, když jsem říkal, že to nedělám. Pardon, kurzy? Kurzy dělám. No to kurzy děláme v Akademii Grosseto, která je v Průhonicích. Takhle se to tam zadá a je to, tam ten kurz většinou se odehrávají dva do měsíce na nějaký a téma. Co to obsahuje? Vy přijedete za nimi domů? Ne. Oni přijedou za váma domů? Ne. Tak kde se sejdete? Sejdeme se ve speciální budově, která sousedí s restaurací Grosseto, která je na náměstí v Průhonicích. Tam je taková velká jakoby kuchyň, jinými slovy je tam přes takovouhle místnost, je tam veliký stůl. V tom stole jsou zabudované indukční plotny a na každý té plotně dělají dva ty účastníci, vyjde se jich tam 18. A pak je tam část toho stolu je vymezená pro toho lektora, který učí ten kurz, v tomhle případě jako já. A v zásadě to funguje tak, že se vemou vaří se vždycky 4 recepty. Ta akademie tam všechno připraví na to vaření. Já tu věc udělám, ty lidi se koukají. Pak ji uvařejí oni, pak to snědí. Dobře. A celý se to otočí 4x, pak jdou domů. Dobře. A jen cenově, jestli se můžu ptát, by mě zajímalo. Myslím, že to v tuhle tu chvíli stojí asi 4700 korun. No to je hezký. To možná přijdu. Kdyby to bylo 5700, bylo by to lepší. Ale jako je to docela drahý, se mi zdá. Ale jako myslíte? Máme, mně se to zdá, že to není málo peněz, ale na druhou stranu máme pořád plno, takže jako asi o té ceně se nepochybuje. Vrátím se asi k tomu, ano, šéfe. Dobře. U toho bych se chtěl chvilku zdržet. Já jsem, přiznám se, že nevím, který byl první díl, ale která byla ta vaše první zastávka? Kde jste? V Litoměřících, restaurace Hrádek. Tak a vy asi si nevybavíte ta všechny, ale ty první nebo nějaký takovýhle ty zajímavý momenty, no, ty se skoro, si vybavíte no, dobře. Hodně si jich vybavím ještě furt docela. A bylo jich asi 80 nebo 90? 95. 95 dokonce. Vybavíte si většinu. Myslím, byl jste někde od té doby? Byl jste se tam třeba najíst? Hele, já udržuju nějaký jakýs kontakt s Andrejem Tlustým, který má restauraci u Tlustých v Lednici. Tak tam se občas jako si zavoláme nebo se potkáme, ale jinak jsem vlastně nebyl od té doby nikde. Nikde. A ani nemáte představu, jestli zůstali, jestli ještě fungují? Myslím, že drtivá většina z nich neexistuje. Jako myslím si, že z těch 90. Pěti, já vím o jedný, která funguje jako pozitivně, a to je ten Andrej. Ale ta druhá, která jako měla obrovský jako dopad, což byla restaurace u Štěpána na Šumavě, tak ty zavřeli na konci loňského léta. A to jsou tak dobře, zeptám se, myslíte, že je to kvůli tomu, že jste tam natočili ten díl, nebo jako časem to prostě nemohlo projít? Já si myslím, že ty restaurace byly tak blbý, jako v drtivý většině, že vlastně se nedali možná ani zachránit, jako už. A co to ty lidi napadne, že? Když já si dobře vybavím tu pneumatiku tam, nebo takovýhle případy. A je to tak, že v oni... V Kralupech nad Vltavou. To vás straší asi, že? Nestraší. Ne vůbec, jo? Mě by to děsilo, to takovýhle hnusy tam. To ale spíš... Zvuk doby.
ale oni vám volají, jestli vy tam přijedete, nebo vy jste si nějak jako... Ne. Jak ne. To bylo? Je to tak, fungovalo? Že prostě ta produkce vybrala tu restauraci. Oni hledali? Jo. Je takhle. Vybrala tu restauraci, jeli se tam podívat na obhlídky, jestli to je jako, jestli se to tam vůbec dá natočit. Vymysleli nějakou jakoby dramatickou osu toho, jak se to tam bude odehrávat, protože jedna ta epizoda se točila 4 dní plus jeden návratovej, že jo, takže 5 dní, dobrý den. A vlastně vymysleli teda, jak se tam bude točit, jaký jsou tam, že jo, důležitý lidi, nebo jaký jsou tam highlighty tohohle všeho. A no a pak se nám odjeli a natočili jsme to. A takže vybírali trošičku podle toho, jestli tam je bordel. Vybírali na principu, čím blbější, tím lepší, si myslím. A fungovalo to, funguje to. Jo, krásně, jako. Jo, jasně, že jo, určitě jo, ale tak jako to jídlo opravdu před těma 14 nebo kolika rokama, když jsme začínali v těch restauracích, bylo fakt jiný než dneska. A dneska už by to asi nefungovalo, to je ten formát. Nebo myslíte, že no, jsou já si myslím, že by to fungovalo. To já si zase myslím, že by to fungovalo, protože ten formát, tak jak jsme ho dělali my, měl několik jednoznačných bodů, kvůli kterým se na to ty lidi jako rádi dívali. A ty restaurace by se ještě našly takovýhle. Jako, i když asi je tam by ta se změna, někdo tak... chtěl nechat takhle zesměšnit. No asi bychom je furt našli jako a jak to, že do toho takhle šli, blbý restaurace. Když mají takovýhle věci v kuchyni, nebo ani kuchyň není, no, teda, jako, když tam máte takovýhle bylo věci. Několik, ale... Tak třeba ty lidi byli už zoufalí, fakt si s tím nevěděli rady, jako jo, nebo prostě měli pocit, že si udělají reklamu, nebo pánbu ví, jakou měli motivaci ty lidi, to jako prostě... To já nejsem schopný jako dohlídnout, ale to, o čem mluvíš ty, tak v těch Kralupech, že jo, kde se to jmenovalo, jak se to jmenovalo, ne, Blue Note, nebo jak se to jmenovalo, já nevím, něco, ne, víte, něco takový, něco modrýho, je? Jako. Že jo, Blue Note, ne, nebo no. Něco takovýho, že jo. Ano. Povídej. Jestli tady někde je. Jo, vím. On se objeví. Je to nehraje, jo. Jo. Tak já bych měl jenom jeden docela jednoduchý dotaz, anebo možná taky složitý. Co bylo to nejhorší, co jste kdy jedl? Člověče, já si takovýhle věci nepamatuju. Někdy v dobách mýho mládí, v dobách těžkého socialismu, si pamatuju, že jsem snad jedl nějakou vepřovou krkovičku úplně spálenou k nepoznání, a, nebo že jsem dostal v restauraci, to bylo jako nepoživatelný, ale tak jako já samozřejmě blbýmu jídlu jako vyhýbám. Pokud se bavíme o blbých věcech, který jsme ochutnali nebo dostali na servírovaný během ano šéfa, tak asi vedou takové věci, které byly na pokraji jako poživatelnosti, řekl bych, z hygienických důvodů. Už by to vysloveně asi taky nemuselo úplně dobře dopadnout. Takže asi tak, ale když jsem se díval třeba na ty originální věci, který má prošel ten Gordon, tak to je teda ještě jako úplně jiný kafe. Jako, jestli jste to viděli třeba v té Americe. Jako... Já mám pocit, že nějakou tu restauraci dokonce i zavře. Tak jako ono se to vždycky udělalo tak, že se to jako zavřelo, ale jako fakt, jak v té Americe je to šílený. Jako to je, prostě ta gastronomie v tomhle ohledu je děsná. Když na to navážu, je to zase takový, jako, co jste nejhoršího uvařil, ale fakt jako něco, že jste to udělal teď nedávno třeba, jako stane se i teď, že něco, asi jako spálíte to, ale že fakt bylo něco hroznýho, že jak jste to mohl provést vůbec, jako. Styděl jste se takhle za něco teď? A přiznejte to. Já jsem doufal, že jdu na diskuzi nějakou tady se studentama, a on to vypadá na duševní jako striptýs. No vlastně ne, musím tě zklamat. Jako. Jsem tak dobrý, že jsem takovýhle věci nestávají. Ale tak to je dobře zase, no, že si neděláte takovýhle věci doma. Jo. A no, vidíte, a teď mě vlastně napadá, já opět nechci používat termín jako my normální lidi, ale ono to úplně nějak jako říct nejde. Já vím dobře, když třeba jdem na dovolenou, tak jako co si někdy zabalíme, protože hold, není jiná možnost, než tohle to sníst, ano. Tak vy si jako dopředu navaříte různý, jako... nebo si taky zajedete do jakého Lidlu, takhle, nebo jim říkám obchodu. Ne. Nakoupíte si nějaký, já nevím, ne. Propícháte tu, tak, nebo jak to děláte? No chodím do restaurace.
Vy se stavíte, tak ta, na, u silnice asi nejsou žádný jako hezký. Jasný, že jsou. Hezký? A to jedete dlouho teda? Tam, co já jezdím na dovolenou, tam jsou vždycky hezký restaurace. Dobře, tak než ještě tím Českem projedete, tak... Tak to vydržím a za hranicí už googlím, kam mám vyrazit. A na benzínce si nedáte třeba párek v rohlíku. Může... Čověče, měl z toho tam někdy? Neudělal jsem to dlouho, ale třeba mám takovou guilty pleasure, že jo, že prostě... Já miluju KFCčko. Fakt. Jo. Na to takže, jsem se chtěl zeptat. Takže jsi... jednou za třeba 3-4 týdny, nebo když někam jedu, ta KFC je pro mě jako přijatelná strava. Jo, McDonald's to jako nemůžu, ale KFC to je jako, to mi fakt chutná. Tak McDonald's už má jinou tvář, ale kdybyste jako nějakou českou... Doufám, že zavolá někdo, no. Nezaspíval byste nějakou písničku na to? Hele, za peníze všechno. Jsem čistý úplně, za peníze bych udělal cokoliv. Co si dáváte v KFCčku? To mě docela zajímá. Já mám rád originální recept, já mám rád originál to kuře, jako, jo, já nemám rád takový ty vynálezy, jako ty wings a tyhle ty strips, to mi nebaví, ale mám rád to klasický, hezký, smažený kuře, preferuju tmavý maso před bílým. A je to kvalitní? Tak? A dovedem, no to nevím, ale prý tam, no. dávají kuře, já nevím, tamhle z Vodňan, pánbu ví, jaký to je, ale tam je mi to úplně jedno, to mi prostě chutná, tam je mi to jako fuk. Dáte si to stejný pořád? Vždycky dva kousky a dovedem mě nasrat, když mi tam někdo dá jenom dvě ty paličky, to nejde, to jsem vždycky zklamaný, jako. A už tomu... teďka jsem drzej, teď už to hlásím do toho mikrofonu, tam říkám, ne, abyste mi tam dali jenom dvě paličky, já chci jako to horní a spodní stehno, jestli vůbec víte, o čem mluvím. Ne, mně to přijde úžasný, jako já, takže jste taky normální člověk, mám to zní jako blbě, ale taky jíte normálně, taky zajedete do fast foodu. Jako tohle mě třeba chutná, jo, fast food, jako, já nevím, nějaká pizza, tyhle věci, jako, jet jsem všelijaký fast food v svém životě, že jo. Takže určitě něco lepší, něco je horší, no, jako vždycky. Takže nebudu... Nejhorší je to v Americe, jako jednoznačně. Tam měl jako, jste tam. Tam je jako McDonald's ještě o pořádný kus horší, než je tady. Tady je to proti tomu, je to vysoká gastronomie. Co dostanete v Mekáči ve Spojených státech, je prostě nepoživatelný v zásadě. A tak mě to těší upřímně. Já se budu vždycky špůl do KFCčka, budu vyhlížet, jestli náhodou tam někde nejste v rohu schovaný státském. Ano, a to je tradiční, vždycky koukají z toho okna. Ty, nejsou jsou překvapený. To je hořka, hele, pojď se podívat. To je normální. Nechodíte na stejné místo, kde už jsou zvyklí na to. A pan Polorajch, pojďte. Takže... Ne, jako obvykle mi řekli, ty, ta ostuda. Ale samozřejmě jsem schovaný v autě, takže... Takhle si vždycky stáhnu tu stínítko a tvářím se, že to nejsem já, ale tak jako co? Hele, mě to fakt chutná. Ale je to dobrý, tak jako to se... A několikrát jsem se pokusil trefit ten mix toho koření a nikdy se mi to nepovedlo. Ne, nikdy. Jsem z toho úplně potrávený. Přiblížil jsem se dost, ale jako nebylo to ono. A jak je to s těmi recepty u těch kuchařů? Protože většina z nich asi jenom obměňuje nějak, nebo upravuje si to podle sebe, ale vyloženě těch receptů asi... Nebo vymyslel jste nějaký recept? Ne. Ne. A vymýšlej se ještě recepty, nebo? Ale to je výborná poznámka. Já si myslím, že ne vlastně. Já mám za to, že všechno dobrý už je vymyšlený. A to všechno ostatní, co se děje dneska, jsou jenom varianty jako toho, jak to někde někdo vymyslel z těch mistrů, který to dělali, já nevím, z kraje 20. století třeba, který nějakým způsobem definovali tu gastronomii jako takovou, ale no to má celkem snadné vysvětlení, ta příroda poskytuje jenom dané možnosti, co se týká těch surovin. A nějaký ty zpracování a ty techniky, které se na to aplikují, aby se vzniklo to jídlo, jsou v zásadě taky daný. A já s oblibou říkám, že kuchaři jsou nejkvalifikovanější zloději světa, protože kradou všichni jeden od druhýho, konec konců v poslední době s nástupem Instagramu, jako v momentě, kdy ty to dáš na talíř, tak to vidí, já nevím, tisíc dalších lidí, takže vymyslet něco skutečně originálního je prakticky nemožný. Ano? Já bych se chtěla zeptat, jestli máte třeba nějakou oblíbenou kuchyni, jako českou, asijskou a tak? No, já miluji asijské jídlo, jako takový českou kuchyň prakticky nejím a doma jí vlastně nevaříme. Takže úplně výjimečně. Vůbec? Svíčkou. Spíš se k tomu dostat. No, to nevařím doma nikdy. Ne. Ale
už mi to jakoby tak nejde. No a pak takový ten středozemní styl, jako no, italskou, španělskou, tyhle ty věci a tak jako dobrý steak taky, že jo, samozřejmě může být, ale v zásadě bych řekl, že miluju ryby a mořský plody. To jsou moje oblíbené jako suroviny, na kterých si fakt jako pochutnám. Děkuji moc. Ano, tam když tak hned za tebou. Pro nově příchozí, kdybyste měli nějaké dotazy, tak zvedněte ruku a dojde k vám mikrofon. Půjdej. Ano. Co vám chutná, je hrozně zajímavý samozřejmě. Vlastně, mě to vlastně se zajímá, ale chtěla jsem se zeptat. Když jste v nějaký branži 50 let, tak vy jste teda říkal, že když vám bylo nějakých 25, tak jste měl nějaký období, že jste myslel, že třeba skončíte. Ale za tu dobu musí být nějaký jako propady, tak se chci zeptat, co v tu chvíli děláte, abyste se zase do té práce rád vrátil. No, tak hele, já bych to řekl takhle. Ty se tam prostě vrátit musíš. Jako rád, nerád. Takhle, v dobách mýho mládí, že jo, jakoby... Když se baví o těchto letech, tak fungovalo něco, co nevím, jestli vám řekli doma, ale fungovala pracovní povinnost. Jinými slovy, každý člověk, který nestudoval, tak musel mít nějaký zaměstnání. Jinými slovy, měl v občanském průkazu, měl razítko od zaměstnavatele, že tam pracuje. Existovalo něco jako pracovní povinnost a když si nechtěla, když si nepracovala, tak to mohla dotáhnout až do kriminálu. Jo, byl to prostě přestupek proti takzvaný pracovní kázni, nařízený státem. A takže tam neexistovalo, jako že by si nechtěla chodit do práce. Ti přišli jako trestný čin příživnictví, za který si se klidně dostala jako do basy. Takže ta motivace tím pádem byla daleko jednodušší. A myslím si, že vlastně já myslím, že ta práce je něco, co, ať už to zní příliš jako staromódně a nadneseně, tak práce šlechtí. Já si myslím, že člověk nemá žít svůj život bez práce. A já jsem za svůj celý život byl na podpoře v nezaměstnanosti několik málo dní, když jsem přiletěl do Austrálie, jo, ale jinak já jsem celý svůj život jako pracoval a nejhůř v životě mi bylo, když jsem dělat nemohl. A takže ono to zní tak jako údernicky a pěkně, ale takhle to je a ono, když musíš, tak to rozhodování je snadný, jako prostě, jo. Ale asi když já mám to štěstí, že mám práci, kterou prostě miluju, takže mě to nikdy nebylo za těžko a dělal jsem prostě proto, jenom proto, že ty prostě se na to nemůžeš vykašlat, že jo? Na tobě závisí prostě něco, závisí na tobě nějaký ty lidi, kteří v té restauraci sedějí a prostě dělá se, říkám, furt je to stejný jako jak v té armádě nebo ve spoustě asi jiných profesích, jo? Prostě já myslím, že v kontextu jako dnešní doby si to ta společnost moc jako neuvědomuje, že je tady hromady lidí, kteří prostě chodí do práce, kterou nemají úplně rádi, ale jdou tam, protože prostě musí. A myslím, že je třeba si jich vážit, protože ne každý má v životě takový štěstí, že se může živit tím, co ho skutečně baví. Jo, takový lidí na té planetě drtivý procento, myslím, že jich bude bohatě přes 90% třeba. Mě tak napadá jenom. A to zní smutně, viď? Ale je to takový životní prostě fakt, takhle to prostě. Budu nad tím přemýšlet. Takhle to je prostě, jo. Jo? Snad si nemyslí, že hromady těch lidí, kteří uklízejí ulice nebo spravují silnice, že tam jdou jako s nějakým nadšením. Jdou tam prostě z jiných důvodů, jdou tam kvůli tomu, že prostě potřebují naplnit kasu a potřebují žít a potřebují si zaplatit svůj život a jdou tam prostě proto, že jednoduše musí. Takže když se hlásí k vám kuchaři, mm-hmm. tak co jsou nějaké kritéria? Předpokládám, že chtějí u vás pracovat. Nechtějí. Dneska nikdo nechce pracovat. Všichni chtějí studovat. Ani když tam jste vy? No to už vůbec ne. Ne, dneska je ta doba taková, že my vlastně jsme v Čechách s tím kapitalismem zatočili natolik, že jsme úplně ty lidi odnaučili dělat.
a převládá tady prostě, naprosto se vytratilo něco takového, jako je nějaká pracovní etika nebo nějaký vztah k té práci jako k hodnotě, která má jako nebo k něčemu, co má nějaký hodnoty jako vytvářet. Lidi samozřejmě, gastronomie je tvrdá práce, je to jako břehole svým způsobem a samozřejmě všichni mají ten pocit, že by chtěli dělat něco jednoduššího, snažšího, ideálně třeba jako, ne, neříkám říkám všichni, ale myslím jako, že hodně lidí, jo. Neznamená to, že všichni, to já nevím, co dělají všichni, ale preference je dneska taková, že lidi by nejradši dělali prostě z home officeu, čistý, měkký věci takzvaně, jo, chytračit někde a tak dále, takže my máme neskutečný problém jako s náborem personálu, trpí tím celá gastronomie a myslím si, že to dojde, co nevidět tak daleko, že hromada restaurací zavře nejenom kvůli tomu, že by jako finančně zkrachovali, ale že to prostě nebude mít kdo dělat. A může za to asi trošičku COVID taky? Já myslím, jak byste že ne. To dělal o COVID? Já myslím, že ne. Ne, myslíte? Myslím, že ne. No tak hodně lidí si zvyklo na ten home office. To sice jo, ale já si... U kuchaře asi nejde úplně home office, že jo? Prostě musí. Není to ono. No, věřím, že asi není online to ono. By si, ne, si nepochutnal. Ne, já si myslím, že já vám nechci jako, vám nechci otrávit den, ale já si myslím, že COVID jenom úplně jasně nasvítil a ukázal ty problémy, které v té zemi jako jsou. A přestože by se všichni rádi na ten COVID vymlouvali, tak si myslím, že to není stoprocentní pravda a ten argument úplně jako nesedí. Jo, ale je fakt, že ten COVID poškodil tu gastronomii v tom, že hromada lidí, který považovali gastronomii za třeba jako relevantní obor nebo perspektivní jako pro jejich život, tak zjistili, že se ty peníze dají vydělat nějak jinak. No a rozhodli se pro nějakou jako jinou kariéru. A kdyby třeba toho covidu nebylo, nebo kdyby ty restaurace nám jo, samozřejmě chytře nezavřeli všichni, tak možná, že třeba ty lidi by v tom gastru zůstali. Otevřel jste si okýnko za dobu covidu? Jo. Dělali jste a rozvážili jste taky? Taky. Taky. A chtěl se vám do toho? Strašně se mi nechtělo, ale... A musel jste? Ale tak, když musíš, tak musíš. No. Můžeš jako tu restauraci zavřít, 140 lidí vyhodit z práce, což v českých reálích prakticky nejde. A nebo se rozhodne, že s tím nějakým způsobem budeš bojovat. V první vlně jsme s tím bojovali blbě, jsme se pokoušeli tu nabídku dát nějakou jinou, pak jsme pochopili, že to nebude fungovat a prostě spadli jsme do klasického, já nevím, jídla do 200, že jo, za krabičku, rozvozy a tak dále, všechno, co k tomu patřilo. A to nám nějakým způsobem spolu s tím, že jsme dostali samozřejmě nějaký příspěvky, které ani vzdáleně nekryly ten náklad jako toho všeho, tak spolu s tím jsme to nějak spláceli dohromady a podařilo se nám přežít. Možno říct, že teda majitelé, u kterých platíme nájem, se k nám chovali skvěle a prostě žádný nájem od nás nechtěli, takže nebejt toho, tak už jako dneska by bylo po našem podnikání dávno asi. Vy si teda neobjednáte sám od sebe něco do krabičky? Asi ne, že jo? Pizza jako vyhovuje, jo? Pizza úplně klidně, jo? Ale jinak jako jídlo sebou pro mě ztrácí život a není na tom vůbec nic, co by mě na tom bavilo. Nelíbí se mi ta estetika, nelíbí se mi to, jak to přijede. Je to celý takový jako divný a jak říkám, pizza je světlá výjimka, kterou já jako akceptuju, ale jinak všechno ostatní, jako co se týká rozvozu, tak ignoruju úplně. Dobře. Když se vrátíme k té vaší televizní tvorbě. Ano. Tak, máte na to. Tak, vy jste teda byl dlouho na televizi Prima. Tam jste dělal Ano šéfe a potom vlastně všechno se to točilo kolem něco šéfa. Ano. Ano, no, takže 24 ano. Hodin do pekla zpět, něco takového. To bylo snad, o čem to bylo přesně, že jste byl v jedné restauraci celý den? To byl vlastně jakoby komprimovaný Ano šéfe do 24 hodin. Tak ty museli dostat teda. Když jsme to odhalení toho problému i tu nápravu toho problému stihli obrazně řečeno za 24 hodin v reálu, natáčení to bylo, dejme tomu, já nevím, 27 třeba. Ale jako ze dne na den, lidově řečeno, jsme tu restauraci z blbý udělali hezkou. Vyšlo to?
mělo to ten efekt. Jo, no, koukalo se na to v televizi krásně. Já myslím, jo, v tele... A v realitě? V realitě nevím. Já ze zvyku jako nepátrám po osudech těch podniků, kde jsme natáčeli. A měl jste tam hodně pořadů na té prvně? Hodně. A teď, dokonce je to snad dneska. Dneska večer. Dneska večer bude v televizi na Nově. Polarajchův, souboj na... Ne, ne. Souboj restaurací, ano. Tam skočil souboj na talíři, taky na Nově. Ano. A to jsou asi jiný kuchaři. Jsou jiný kuchaři. Ano. Mimochodem, teď mě napadá, šel byste do nějaký soutěže takový, tak kdybyste teda byl vyloženě kuchař? Já nikdy. Nešel byste? Jako teď už ne. Jo. Kdybych byl mladší, tak možná, že jo, nevím. No, ale vás to nikdy? Ne. Je ty soutěže ne. Kuchařský a... Nikdy. Vůbec. Ani jiná, jakákoliv jiná pro... Ne. Vůbec. Ne. Nechtěl jste takhle. Ne. Dobře. Ale dneska na Nově, Polarajchův souboj restaurací. Ano. A to je zase z toho opačného to. Vy teď vlastně vyhledáváte ty dobrý restaurace. Přesně tak. Našli jste jich kolik? 12. Z těch jste vybrali, nebo jste našli 12? Soutěží 12. Dobře. A jinak se... A diváci televize nás zaplavili jako stovkama typů, kde bychom mohli jako točit. Kde dávali si mysleli, že ta restaurace je dobrá. No. A vy jste ty restaurace předtím navštívil někdy? Ne. Znal jste je? Matně. A jak vlastně... Některý vůbec ne. To už je celý natočený, předpokládám. No. Jako to. Je to něco, nebo co, vlastně vy jste skončil s Ano šéfem, protože vás to asi nebavilo, předpokládám. Přesně tak. Nevím, jestli v tom nebo měl jsem pocit, že je to vyčerpaný ta věc. Jako. Já sám jsem už tomu formátu neměl co dát. A co vás vlastně, co se vám zalíbilo na tomhle? Chtěl jste to se otočit, jak ukázat, že umíte i neřvat? Vlastně, jako... no, co pak o to? Já myslím, že jako... Hlavní atraktivitou Ano šéfa nebylo řvaní. Já si myslím, že to prach, že jako největší jako koeficient úspěšnosti, abych tak řekl, na tom mělo to, že to byla sranda. No to rozumím, to je ale to, co si myslím já, že to byla jako ten... televizní jako zábava. Když se podíváme na ten originál, který dělá ten Gordon, tak je to takový jako strukturovaný, tvrdý a není to moc velká prča jako. Chvílema, jo, ale ne moc velká. Zatímco my jsme měli srandu vždycky, takže si myslím, že to, jakkoliv to bylo jako zdánlivě drsný, tak tam byla i ta sranda. A teď jsem se zakecal a nevím tu otázku, proč dělám tenhle ten formát. Ano. No, to je jednoduchý. Televize Prima žádný formát pro mě neměla a televize Nová ho měla. Tak jsem říkal, no tak jako, tak půjdu tam, kde se něco děje, než abych seděl doma, a nebo abych seděl v parku a krmil jsem holuby, tak jsem prostě dělal takovouhle věc. A já teda nevím, jak je to teď. Vím, že dřív s tím byly problémy s takovýhlema přesunama. Ale to jsou takový žabomyší války. Jako oni to jako... Samozřejmě každá televize se snaží si žárlivě střežit jako svoje hvězdy nebo svoje tváře, chceš-li. Ale v zásadě já jsem věděl, že když si tenhle ten formát na Nově vezmu, takže jsem na Primě jako vyřízený, až jsem skončil, tím pádem jsem vyřízený v televizi, že jo, protože žádná jiná televize neexistuje už, že jo, v Čechách je Nova nebo Prima. Co Barrandov? A jo, pravda, tam vaří sám majitel, a nebo ta jeho hvězda. Jo. No. No a pak je Česká televize, to je chráněná dílna v podstatě, takže to tam jsem nemohl prorazit, notabene je tam fenomenální kluci v akci. Takže já, když jsem prostě začal zvažovat tu nabídku z té Novy, tak jsem zavolal na Primu, říkám, hele, takhle se věci mají, mám tady takovouhle nabídku, máte pro mě něco, nemáte pro mě nic a tak dále a tak dále. Oni říkali, ne, my nic nemáme, my jako budeme šetřit, my nic nebudeme dělat, takže já jsem říkal, no tak dobrý, tak já si to vezmu. A takhle to bylo. Ale jako mám s nima naprosto korektní vztahy a já o televizi Prima nechci říct jako křivýho slova, protože ke mně se tam vždycky všichni chovali buď to skvěle nebo ještě líp, takže já si na ně stěžovat rozhodně nechci. A takže můžeme mít ještě naději v to, že něco ve stylu zase, ne asi Ano šéfe, ale vždycky to má, vždycky tam šéfe, že jo? Se jsem tak jako šéf, chytlo. Ne? Jste tak šéf, jako trochu, ne? Tak šéfe, můžeme čekat ještě něco, tak třeba na první se ale, to vrátí. Ale je zajímavý, že je lákalo? Zajímavý, je samozřejmě zajímavý to, že ta Nová tohoto šéfovství jako moc nemá ráda, že jo? Jo, že oni mají pocit, že to podobný tý Primě, že jo, zase, jo? Tak jako my jsme měli takovej ursus, že když jsme točili tenhle ten poslední formát, tak se tam nikdy nesmělo říct Ano šéfe.
A co vám, jak vám říkali? Nevím, křesným jménem nebo příjmením nebo nějak, ale jako ano, šéfe, jak tam zaznělo, tak jako to vůbec to, jako, to neměli rádi. A ono to, já vysvětlím pojem ano, šéfe, jo, aby jsme si řekli, jo, tak v profesionální kuchyni, kde je ten šrumec a ty to tam frčí a ty tam sedí venku těch 140 lidí, který všichni se chtějí najíst teď hned, že jo, samozřejmě, tak když ten šéf kuchař hlásí tomu týmu, co chce, aby udělali, tak z francouzského oui chef, jo, tak vzniklo český ano šéfe. Jo, to je prostě odpověď, kterou musíš ty jako ten řadovej, jako line cook takzvaný, odpovědět na jakýkoliv pokyn, který ti dá tvůj nadřízený. A není to vůbec nic osobního, není to žádná buzerace, je to hlavně kvůli tomu, aby ten člověk, který ti ten příkaz dává, aby měl, aby věděl, že jsi ten příkaz jako zaznamenal. Jo? Takže když jsme přemýšleli, jak se bude jmenovat Kitchen Nightmares v Čechách, tak já jsem přišel s nápadem, že se to bude jmenovat ano šéfe, měl jsem si to zaregistrovat, možná, že bych na tom vydělal nějaký peníze, nevím, ale takže potud jako ano šéfe, no, aby jsme si řekli, jako, co to je. Jo. Běžný oslovení v kuchyních, profesionálních, šéf kuchařovi, všichni říkají šéfe. Ano šéfe. Jo, přesně tak. Tak, teď víme, jak to je. Když tak já nestíhám úplně kontrolovat, jestli někdo máte dotazy nebo ne. Je tady někdo takhle schovaný ještě? Výborně, pošlete vám mikrofon, jestli můžeme poprosit. Tak teď bych chvilku kolovat mikrofon. Teď, jo, tak teď se zapl mikrofon. Může zaplej, tak to prý je tam dokoluje ještě. Třeba. Mm-hmm. A je tam. Tak. Dobrý den. Ahoj. Já bych se vás chtěl zeptat, vzhledem tomu, že už jste dlouho v gastronomické branži, skoro bych řekl až veteránu, tak se vám určitě pod datalíři musel objevit spoustu bizarních pokrmů. A zajímalo by mě, jestli si vzpovídáte na nějaký pokrm, který už hraničil s nějakou etickou, nějakou, že jste říkal, jestli to už není moc. Po případě, součástí toho dotazu, jestli máte sám zkušenost nebo víte o někom nějaký report o chutnání lidského masa. OK. No. O lidském mase nevím nic, naštěstí. Mám pocit, že teďka je na Disney film, který se jmenuje Manny, který si dělá jako srandu z toho, kam se ta gastronomie jako dostala, tak trošku. Viděl jste ho? Viděl. Líbil? Jo, tak dobrý, no. Jo, jako dobrý. Ale myslím si, že tam jako někde jako tak jako je skrytě ukázaný, že zřejmě se něco občas vaří z těch lidí, kteří připluli na ten ostrov. Takže to mám pocit, že potud, jako co se týká lidského masa, v mládí jsem četl nějakou detektivku, kde byla restaurace, kde největší specialitou bylo něco, co se jmenovalo sice amirstanský beránek, ale v zásadě to bylo jako lidský maso. A ta první část toho dotazu, co jsem jedl bizarnějšího, že by to hrozilo s nějakou etikou, tak musím říct, že ne. Samozřejmě ty etické předpoklady, ty představy se jako měnějí v čase hodně. To, co bylo normální dřív, tak teďka jako třeba úplně normální, za normální se nepovažuje, ale zajímavá věc je, že pořád ještě existuje parta lidí nebo skupiny lidí, který tajně pojídají, myslím, že to je skřivany, což je jako chráněná a zakázaná věc zároveň a ten rituál je takovej, že se to jí po tmě. Sedí, nikdo neví, s kým tam sedí a kdo je ten jeho spolustolovník a údajně se říká, že to je jako delikatesa, kterou provází jako takovejhle rituál. Já jsem to nikdy neabsolvoval, ale o tomhle jsem jako četl, jo. Takže ale určitě já v zásadě jako se vyhejbám jako šílenostem na talíři. Neumím si představit, že mi někdo jako v Číně někde tadyhle přivede někdo v opici, že jo, ke stolu, usekne jí kus hlavy a já budu jít žít mozek z toho. To je jako zase takovej
takový fančmekr, jako by nejsem. Takže nic takhle živýho, nějaký ty žíželky, bečka. Je mi to, mi to odporný vůbec. Nebo já nevím, co se takový... Jednou jsem ochutnal nějakýho brouka, jako... To ty proteinový jednohubky, jako směju se tím nesmyslům, že to je prostě strava budoucnosti, protože jestli to skončí takhle, tak jsem rád, že se toho nedožiju. Takže co se týká bizarních věcí, nebo že bych snědl někdy v životě něco jako živýho ještě, jako dá se říct, že technicky, že ústřice je živá, takže tím to jako končí to dobrodružství asi. V mém případě. Ještě máte někdo? Ano, tak to bude dálka, než jsem dojedočkej. Tak když tak pošlete. To je dobrý, my tě slyšíme. To je kvůli záznamu. Aha, pardon. Já bych se chtěla zeptat, co říkáte na náhražky masa? Různý. A je to manipulace veřejnosti, velice, velice jako úspěšná. Já jsem se v letadle v lednu koukal na film, který se jmenuje Impossible Burger nebo něco takového. Nevím, jestli jste to zaznamenali. V Americe existuje parta, která vyrábí náhražku hovězího, která prodávají to pod značkou Impossible Burger. Je to plný lží, pokrytectví a rozhodně si nemyslím, že se jedná o kvalitní stravování. A je to něco, co... Kdyby to vám to... Myslím, že se jmenuje Vinnie Tortorich, ten pán, který to natočil. Pokuste se to najít a pokuste se, když budete mít chuť se něco zajímavého podívat, tak myslím, že to hodně vypovídá o tom, jak strašně čistý je to čistý stravování, který zařídí tu čistou planetu. A já si myslím, že je to hodně nebezpečnou věc, která ve svém výsledku přinese daleko větší jako škody, než konzumace normálního tradičního jako proteinu, jako masového. A nemám to rád, sním to, ale nepochutnám si na tom a s pánem Bohem, jestli to někomu chutná a hodlá tímhle tím způsobem zachránit svět klidně, nic proti tomu. Ale je to skvělý biznis, který je strašně šikovně zabalený do módních témat typu pojďme přestat jíst zvířata, pojďme jíst jako rostlinnou stravu, pojďme jíst tohleto. A je to, působí to až jako komicky, kdyby to nebyla tak obrovský jako brainwash, vymejvání mozku, tak obrovský, jaký to je, tak by to působilo až zábavně, ale není to úplně tak. Jo. Takže filmový průmysl, abyste věděli, jeden z velkých producentů sojového proteinu nebo rostlinného proteinu je James Cameron, režisér Titanicu a dalších jako trháků, který si koupil v Kanadě, v Saskatchewanu, já nevím kolik tisíc hektarů plochy, kde produkuje, hned vedle toho si postavil fabriku na výrobu jako umělého masa a hned samozřejmě si natočil propagační jako kampaň, jak přišli s manželkou na veganství a jak ta planeta bude teďka konečně jako v cajku. Takže začíná ten film skvělou větou, že taková věc jako lunch zadarmo neexistuje a určitě si myslím, že ještě jednou řeknu, ať si každý jí, co chce, rostlinnou stravu, jakoukoliv, nic proti tomu vůbec. Já asi zůstanu u toho tradičnějšího jako postupu za sebe a myslím si, že prostě se to pohybuje v nějakých takových módních vlnách. Teď to budou jíst chvíli všichni, za 5 let zase zjistíme, že nám dobře dělá něco úplně jiného možná a zase se to vrátí někam jinam a tak dále a tak dále. A obecně okolo takového toho masožroutství nebo veganství nebo vegetariánství. Já znova po 150. budu opakovat, že mi úplně jedno, co kdo jí, akorát ta argumentace zatím prostě mi nesedí. Jako třeba jo, s oblibou používám příklad Lewise Hamiltona, že jo, mistra světa x násobného Formule 1, který
prohlásil, že přechází na veganskou stravu, protože zjistil, že když ty krávy prdějí, že to ničí planetu. Tak pán, který do práce lítá vrtulníkem, soukromým jetem a jeho auto spotřebuje 200 litrů benzínu za hodinu, tak to mi připadá, že jako... Mám hrozně pocit, že prostě bohužel, jako to tak často bývá, tak prostě jde o nějaký peníze nebo o nějaký laciný PR a tyhle ty věci. No. Jako, když budu chtít jíst bez masí jídlo a budu chtít získat rostlinný protein, tak se to dá udělat i jinak, než že si koupím prostě bakelitový burger. Tohle by byla ta odpověď, kterou já na to mám. Kdybyste mě ještě... Jo, tak minutku, mě jenom teď něco napadlo. Já to vidím, když tam vidím to piano a tohle. Když na chvilku půjdu od jídla. Ano. Neměl jste vy kapelu? Mládí? Nebo já nevím, učinkoval proč, asi rok a půl jako v takovém souboru. Já nevím, proč mi teď mi tak jako vyskočilo. Jestli nahoru jste něco takového jídlo nedělal. Taky no. Bychom furt nebyli u toho jídla. Jo. A co jste tam? Vy jste zpíval? Ano. Zpěvák? Ano. Pěvák a kytarista. Jo, já jsem překvapený. A uměli jsme asi 10 písniček. Jako. Jako vlastních, nebo jste si dělali, nebo jste si to? Neskládal jste? Ne, v Ježíši Kriste, vůbec to ne. To já jsem nikdy na působení v hudebním průmyslu neměl dost talentu ani trpělivosti, abych se to naučil pořádně. A co jste tak zpíval? Ježíš, to si nemůžete vypamatovat. To. No to asi ne, ale tak... Hele, koketovali jsme se souborama, jako bylo... Nejjednodušší nahraní byla kapela, která se jmenuje Status Quo, což vám neříká nic. Tady slyším jako velký... To je In The Army Now, je to Status Quo? To je Slate, ne? In The Army Now. Jo? Dobře. A pak jsme tam měli nějaký jeden kousek od skupiny, která se jmenovala Ten Years After. Pak jsme tam měli nějakýho Garyho Glittera dokonce. Pak jsme tam měli, co já vím, co ještě tam bylo. Pak jsme jako v té době, kdy jsem končil, tak začal být v modě vlna, který se říkalo jazz rock, takže tam byl třeba... To bylo prezentované jako něčím, co se jmenovalo Mahavishnu Orchestra, John McLaughlin, kytarový jako borec a takovýhle lidi, ale tak jako tam už to začalo být tak složitý, že to jsem říkal, tak to už je beze mě tohle. Tak já bych se na něco zeptal a když ne, tak ne. Jo. My máme jako vzadu kytaru. Já už dneska vůbec. Ne, ani nezahrajete si třeba. Já jsem to nedržel. Moje umělecká kariéra skončila tím, že jsem hrál po hospodách s kamarádama, když jsme jako jezdili s tím baseballem, že jo, který já jsem hrál, já nevím, těch 14 roků nebo 13. Tak vždycky, když jsme se šli zlej do hospody, tak jako... Že jako střízlivě nehrajete. To tam po dvou pivech mi to šlo líp. A až pak do toho posledního pak, ale tak byly takový ty hospodský odrhovačky, u toho jsem vydržel do svých, já nevím, třeba 30. A tím to skončilo od té doby, jako nehraju. Moje žena si koupila kytaru teďka, před asi 4 lety, jako, že musí mít kytaru, tak tam stojí v rohu ta kytara, trošku se na ní práší, taková krásná furchovka, nemohla bez toho bejt, ale jako... Tak... Už se na to zahrálo něco? Jo, ona občas si zahraje, ale tak jako říkám, já už vůbec. Ale jako musím říct, že to do dneška to mám strašně rád. Já hrozně rád vidím tamhle ruku, pardon. Tam je vzadu. Jo. No, a do dneška to mám strašně rád. Hudba je něco, co bez čeho já si svůj život vůbec neumím představit. No každopádně, kdybyste přece jen trošičku, jo, tak jo, na jo, konci můžeme jo, jenom tak, víte, jo, tak jsme nějakým komorním, že sále počtu, jo, tak uvidíme. Jo. Ano. Jo, já jsem se chtěl jenom zeptat, za jaký tým jste hrál a jakou pozici jste hrál? Já jsem hrál za něco, co se jmenovalo Motorlet. Později se to přejmenovalo na Tegolu a to už jsem tam vlastně nebyl. A já jsem hrál buď to shortstopa, jestli teda se někdo vyznáte v baseballu, tak to je ta pozice, která hraje mezi druhou a třetí metou. A nebo jsem hrál catchera, což je ten pán, který sedí s tou maskou a s těma chráničema za tím pálkařem. Takže to byly moje oblíbené posty. No, jako.
Ano. A, tak ještě jeden za tebou, než to. Já jsem uchvátila mikrofon, tak s dovolením teda předběhnu. Jo, tak tam už někdo má mikrofon, vůbec se někdo mluví, ale dobře. Tak, jeden ze starších ročníků už tady. Já bych měla dvě otázky. Jedna, která, jestli jste někdy vařil podle Magdalény Dobromily, Netigový. Ano. A druhá otázka, jestli si vychováváte následovníka, protože přece máte hodně zkušeností a byla by škoda to nějakým způsobem neposlat dalším generacím. Tak já to mám odzadu, tak vychovávání následovníka myslíte jako v rodině, nebo no, jestli máme učně třeba... Na vašeho syna, no. Jo, no tak my máme, no tak oni jako, on jim to moc nevoní, ta práce, jako no, oni jako jsou takový, že můj nejstarší se mnou dělal 6 let jako v kuchyni a teď přemýšlí o tom, že by zkusil dělat něco jiného, že pojede asi někam do světa, tak nevím. Zatím jako to, co, to je můj syn a ty dva, který jsem vyženil, tak jeden z nich je vyučený barber neboli holič, tak ten stříhá vlasy v tuhle tu chvíli na Gold Coastu v Austrálii, takže na toho to nevypadá a ten poslední tomu je 15, tak teďka mu bylo včera, předevčírem nebo kdy, tak 5. tak ten přemýšlí o nějakým spíš jako uměleckým zařazení, takže dopadnu jako spousta českých kapitalistů v mém věku, o kterých si často čtu, že vybudovali třeba firmu, kterou nemají teďka komu dát. A k té Magdaleně, Magdalena Dobromila Rittigová byla svýho času kuchařka světového formátu, světového kalibru a její recepty si myslím, že stále platí. A oni si z ní tak trošku dělali pak srandu, že všude bylo hodně másla a samý kopa vajec a tyhle ty blbosti. Myslím si, že to byla na svou dobu prostě fenomenální kuchařka jako světový úrovně, takže ty její recepty docela určitě si myslím, že platí. Nevybavuju si přímo, že bych měl jako její kuchařku a něco jsem z té kuchařky se pokoušel vařit, ale jako myslím si, že to byla významná jako osoba, no, v té české kuchyni. Děkuju. Tak než mikrofon doputuje dál, vždycky jak něco naběhne. A měli jsme teda baseball, takže sportovec, kuchař. Mimochodem dneska v noci, jak jste možná zaznamenali nebo ne, hraje česká reprezentace baseballová, což jenom dokládá to, jak se to posunulo na turnaji, který se jmenuje World Baseball Classics, kam se Češi probojovali, což je fenomenální úspěch. Dneska někdy ve 4 v noci hrajou v Japonsku proti Číně, takže musíme držet palce, aby je řachli. Tak. A jenom ta třetí věc, co jsem to, tak vy to máte samozřejmě víc. Ale já jsem koukal, vy dabujete, nebo asi ne nějak často, ale máte tam... 2 stránky. Jo? Jo. A... To je highlight mojí mediální kariéry. Jako jsem rád, že jsi to zmínil teda. Ale to, vy toho Gordona fakt prostě kde je, tak vy tam jste taky, že jo? Jako, to zdaleka ne. Já jsem z toho daboval. To máte... Jo, to jo, ale tak aby jsme to uvedli na pravou míru, tak já jsem daboval Gordona Ramseyho v jedné epizodě, jak se to jmenuje? Simpsons, že jo? A to je prostě nejvíc. Jako za mě mediálně, jako Simpsons 2 stránky, nadabovat Gordona je prostě skvělý, protože každý, kdo něco znamená, že jo, tak dokud nebyl Simpsons, tak neznamená nic. Takže to jsem si užil, no. Ale obecně jako Gordon je prostě, jeho záběr je jako naprosto neskutečný. Měl jste někdy možnost se s ním potkat? Asi 2 minuty jsme se viděli. A kde? Já vím, kdo je on a on neví, kdo jsem já. Kdo? Ano, povídej. Já teda budu mít o něco odlehčenější otázku. Jsem s tím. A to je, jestli si pamatujete kluka s kamením. Protože já bych mohl zapomenout. Pro moji generaci to bylo jako úplně největší událost. V mém okolí všichni znali kluka s kamením. A on na tom ten idiot teďka ale staví nějakou kariéru, ne? Nebo něco takového, no, že jo? On se teďko nedávno proslavil, nebo už to bude asi docela dávno, ale... Já vlastně... zkoušel politiku, ne? Co já jsem tak zaslech, ne? Že jo? Kandidoval v Písku dokonce, nebo... Že jo? Ne, ODS, SPD s každým, moje děvka největší. Jako on jako... A teď jede, že jo? Teď si něco... To je úpadek, takže... Hele... To byla super. Myslím si, že je blbej od narození. Jako. Chudák. Ale i blbost je dal boží, takže co se dá dělat.
Ano. Ano, tak si to tam, když tak nějak pošlete. Já takhle navážu, mě tak spontánně napadlo, co chlapec s hrníčkem, s řetízkem, slavná. Ale vy jste potkal chlapců, vidíte, to je jedno jako... Ale je to hvězda, no, tak jako co, jako, ale... Víte o něm občas, něco? Samozřejmě, jestli až budete dělat kariéru ve filmovém průmyslu nebo v televizním, to už je jedno jakýmkoliv, tak si uvědomíte, že je strašně, že když potkáte takovýhle člověka, tak to je prostě jako dar z nebes. Jo, to prostě se nevymyslíte, i kdybyste se rozkrájeli. A je naprosto skvělý, že se nám povedlo se potkat s takovýmhle člověkem, že jo, nemám, samozřejmě nejsou žádný pochybnosti o tom, že jako prostě chudák taky jako nebyl úplně jako ve fitu stoprocentně, ale jako to si musí, to, já si to, na tohle mám fakt skvělý zážitky a vzpomínky, teda chci říct, pardon, já si pamatuju, že jsme přijeli někam točit a kluci si v autě, filmaři, přehrávali ten záznam a všichni tam seděli v tom mikrobusu, tekly jim slzy jako hráchy a prostě jeli to asi už po čtvrtý a já prostě říkám, ale co to je, jako a mi říká, já říkám, tohle tam snad ani nemůžeme dát, ne, to jako je prostě už úplný bizár. Takže když jsem před chvílí mluvil o tom, že ten náš ano šéf byl větší sranda, než byl ten Gordonův Kitchen Nightmares, tak tohle je jeden příklad za všechny, že jo, protože to by se v tom jeho formátu jako v životě nemohlo objevit, zvláštně v době jako absolutní politické korektnosti, jako kterou žijem dneska, tak to by bylo jako úplně jako vyloučený, že jo. Takže zaplať pánbu za to, že jo. To já říkám, občas se nám stalo, že nám to tam přihrálo nějaký zajímavý typy. Ještě ten někdo schovaný? Ještě. Mě tak napadá vlastně, dostal jste se někdy do nějaký situace, nebo že jste třeba vařil a že se, přece je to stres, to jste říkal, je to těžká práce a ano. Že se něco nepovedlo, nebo jasně. Ale něco fakt jako vyloženě, co doteď... Průser. Nějaký průser, no, vyloženě. No nějaký, jasně, to víš, jo. Něco, a co se vám vybaví, když se řekne fakt průser v kuchyni a že jste u toho byl a byl jste součástí toho? Vybaví se vám, průser, nebo máte něco vyloženě? Průser si pamatuju, že jednou jsme jako dělali nějakou věc taky pro televizi a pánbu ví, proč ten kluk, který byl na rybách, tak mi tam poslal rybu, která byla někde zahrabaná prostě v tom šuplíku chlazeným, který my používáme. A byla prostě jako zkažená, jako smrděla, jako vysloveně už, jo. A najednou se to tam objevilo na tom talíři, tak to jako byl velký průser a Růda se mi na to, to je jméno toho kluka, ten se mi za to omlouvá dodnes. Už je to něco, co je starý 14 let nebo kolik 12 a musím říct, že prostě ani my nejsme stroje a, ne, a jako občas se takováhle věc stane. Ne, že by to bylo pravidlem a ne, že by to bylo omluvitelný, je to prostě strašně nepříjemný, ale jako stane se to a když si představíš, že my třeba jenom v Café Imperial jako takovým vydáme za den zhruba 1200 porcí jídla, tak jako prostě občas něco stane. No, jako, jo, my to nemůžeme vrátit a pak už je samozřejmě na nás, jak se s tou stížností nebo s tímhle problémem jako dokážeme vypořádat. No. Ale stane se to. No. Jako, prostě, není v tom záměr, prostě je to tak. A je jedna z věcí, která je pro každého kuchaře strašně důležitá, je to, aby jako základní životní nebo pracovní krédo měl to, že by nikdy v životě jako nepustil do té restaurace něco, co by sám nebyl schopný jíst, nebo co není stoprocentní. A teďka všichni máme ty úrovně různý, že jo? Někdo má vysokou, někdo má ještě větší, někdo má absolutní posedlost typu toho filmu, o kterém jsme se bavili. A jakoby může se to stát. Prostě. Mě tak napadá... Djokovic to taky rád do autu, že jo? Tak prostě... se dá dělat.
jste první šéfkuchařko, kterou tady máme. Asi poslední taky, co? Ale vždycky tady máme herce, převážně herce. Jasný. A ti nám říkají, jak, já nevím, třeba, že v zákulisí, co se děje na schvály a tohle. Existuje v kuchyni takhle, i když je to takový stres, tak jako děláte si tam nějaký, vlastně jako možná blbě, ale nějaký jako na schvály nebo nějaký srandičky z někoho, že já nevím, dám mu tam je něco pod to, pod talíř, on to zvedne a teď to tam. Hele, sir, tohle ne, tohle jako já, nevím, to já jako nemám rád, tohle jo. Ono to prostředí je relativně, no to nezní tak úplně jako, ale je trochu nebezpečný, je tam hromada ostrých nožů, hromada horkých tekutin, některý opravdu horký, jo, takže my se snažíme samozřejmě vyhnout se nějakému leknutí typu někdo něco upustí, něco někam spadne, to se jako moc nedělá teďka. Samozřejmě je sranda nějaká mimo ty časy, kdy ten tlak je největší, tam samozřejmě je, ale v momentě, kdy ty lidi sedí v té hospodě a my servírujeme to jídlo, tak jako ta legrace jde stranou a dalo by se to snadno říct, že prostě během těch příprav tak nám hraje nějaký rádio v té kuchyni, jakmile prostě začne servis, tak se to vypne a jakmile prostě jede servis, tak jako se nekouká napravo, nalevo. Nikdo nechodí kouřit nic, je to prostě jenom ta práce jako taková. Konec konců, kdybyste chtěli, tak si můžete přijít podívat, jak to funguje v akci. Kdybyste chtěli mít filmový zážitek, tak si můžete dát u nás jednu šichtu v kuchyni. Myslím, že byste byli rádi, že studujete na této škole. A to by mohlo být hezký. No hezký, nevím, jestli je to to. Jde to nějak? Nevím, jestli je to to slovo úplně. A samozřejmě, že byste nemohli přijít všichni, ale jako je to... Je to silný zážitek a jak známo, zážitek nemusí být pozitivní, hlavně, když je silný, že jo? Ale jestli to myslíte vážně, tak no, to myslím smrtelně vážně. Fakt dorazíme tohle. Jestli máte někdo chuť a odvahu, tak jedna podmínka je, že tu šichtu musíte vydržet celou. Tak to... My vám dáme najíst a napít. Tak tu tam bych se rád napil. To, jako... to co jíme to... my, to co jíme takhle. My v práci, co jedí kuchaři, to, co zbyde. Je to, co zbyde. Ne, to, co zbyde z toho, když se připravuje to jídlo pro ty hosty, tak my uvaříme to jídlo pro ten personál. Že? Je takhle. No. To. Ale většina lidí to nestíhá. Jako. Je takhle, nejedí vůbec. Ve spoustě restaurací se jsou lidi živí na kafi a na tom, co udloubnou jako během toho ochutnávání. Jako málo kdo má čas si sednout a najíst se příborem u stolu. Jako, takových lidí moc není. Myslím, jak jste říkal, že tam máte to rádio zapít, tak asi tam ještě jako zpíváte třeba nebo takový to. Hele, jako dokávat není servis, tak je to všechno v pohodě. Jako to, jak samozřejmě začne ta palba, tak je to jako trošku jiný. No. A co se tam tak děje, než není, když jako ještě před tou bouří, než to začne? Tak si to představuji, že vlastně 90% času my strávíme přípravama a zpracováváním těch surovin do stavu, kdy jsou použitelný pro přípravu toho finálního produktu. Takže úplně jednoduše začíná to jako 20 beden něčeho a skončí to jako 100 porcí něčeho malého, hezkého, ideálně chutného někde. Takže od velkého do malého, já nevím, tak jako samozřejmě my teda drtivou většinu věcí si připravujeme jako z čerstvých neupravených surovin. Sami si bouráme svoje maso, sami si připravujeme svoje maso. Mě by ještě zajímalo a tak dále. Těch surovin, když mluvíte, tak máte nějakou radu pro nás ohledně třeba nějakého dovážení? Je něco takovýhle, jako že třeba zavedeného, že se dováží v určitý dny? Já vím, že jak ryby, ty se snad nějak nebo... Jo, takhle. Nebo jo, vy jste jako o těch rybách mluvil dneska. Něco bezpečný tako... den, kdy si dát ano. Rybu. No, vyhnout se rybám v pondělí je starý osvědčený tip, protože zvlášť u restaurací, protože rybáři samozřejmě loví od pondělka do pátku. A ta ryba, která byla super čerstvá v pátek nebo v sobotu, tak zřejmě dostanete jako v úterý ten další týden úplně to samý. A jako není to úplně, není to úplně jako, je to takový zavedený kec vlastně. Ona to není stoprocentní, pravda, že jo. Prostě pokud ta restaurace má za něco stát, tak to jídlo, i když bude mít nějaký dva dny za sebou, tak ještě mělo být jako nezávadný a velice přijatelný. Tak. Ale...
zase do toho filmu. Jestli jste viděli film Sázka na nejistotu, který pojednává o finanční krizi v roce 2008, tak tam má americký šéf kuchař, který se jmenoval Tony Bourdain, který spáchal sebevraždu před 2 lety, tak tam ukazuje jako na principu toho vaření, on ukazuje, jak vznikají bankovní deriváty. Je to hezká scéna. K nám. Tak mi napadá u toho jídla ještě, co takový smažák? Když to někomu chutná? Nedáte si? Já to nejím. Ne. Já nevím, proč bych to měl jíst, mě to nechutná. Jako. Já nevím, co na tom všichni vidějí, upřímně řečeno. Jako. Já teda síry nemusím, takže taky nejím. Popularita, popularita smaženého síra vznikla na tom, že se to nedá skurvit. Jako. Že to byla sázka na jistotu, že prostě se to obalí v té strouhance a vlastně se to nedá zkazit, to jídlo. A tam jako na základě tohohle principu vznikla jeho velká popularita a dneska z toho máme český národní jídlo. Až takhle? No rozhodně. Rozhodně. Myslíte, že se to změní? Že třeba smažák pak půjde stranu a přijde něco, nevím, jestli horšího? Pán Bůh ví, to já neumím říct vůbec. Ano, pane. Já mám teda dotaz. Máte nějakou zemi, kdybyste fakt jako šlápl vedle, že už tam jako fakt nechcete vrátit? A pak zase kterou zemi byste rád navštívil znovu? Tak. Už nikdy v životě nepojedu do Slovinska. Proč pak? No, mám tam jako nepříjemné zkušenosti a v zásadě si myslím, že bych se chtěl po zbytek svého života vyhýbat zemím bývalého Ostbloku, jak se tomu říkávalo, Varšavská smlouva a tak dále, to vy si najdete, co tím myslím. Bývalý socialistický státy, tak to, jako, to mě nebaví. Už nikdy v životě nepojedu do Chorvatska, to mě zrovna tak nebaví. A těch zemí, kam bych se chtěl vrátit, určitě bych chtěl ještě jednou jet do Japonska. Určitě bych ještě jednou chtěl jet do Kanady. Už nemusím jít do Spojených států. Ještě bych dal Peru třeba jednou. Austrálie, to je jasný. Francii miluju, Španělsko je taky jasný. Moc jsem toho nenajezdil jako třeba do Skandinávie. Byl jsem jenom ve Švédsku, tak ještě zkusím možná Dánsko. Ale jako... Jestli se mi někde na světě jako doopravdy hodně a hodně, hodně líbilo, tak to byla Jižní Afrika. Což mi připadá, že samozřejmě dneska je to politicky jako těžce nestabilní, ale jako na to čistý jako žití, to musel být svýho času jako ráj na zemi. Naprosto stabilní počasí, že jo, celý rok 25, že jo. Jako skvělý jídlo, skvělý pití. To byla jako zem, jako takový kapský město, to fakt se mi jako líbilo hrozně moc. Máte tipy na dovolenou, jste říkal, že máte hodně času, tak jako víte kam vyrazit. Tak letos to rozjezdíme, trochu doufám, no, že... Chystáte jako, se někam? Jo, jedeme, příští týden jedeme lyžovat do Itálie, potom jedeme na kola do Šampaně, potom jedu na start Tour de France, na takovou akci, kde se jede v takové partii asi 4 zkrácené samozřejmě etapy. To pořádá český významný finančník, pan Bakala, který spolufinancuje jeden z profesionálních týmů, který jezdí World Tour. A pak v létě nějaká Itálie, co máme někam do Puglie a tak dále. No, tak uvidíme, co bude dál. Tam vzadu nám někdo mává, tak jestli tam doputuje mikro... Ano. Tak já bych se chtěla zeptat na dva dotazy. První by byl, když jste mluvil krásně o kinematografii, tak jestli máte nějaký film, který tematizuje právě gastronomii nebo jídlo, který máte rád, nebo který považujete za ten, který to ukazuje reálně, jak to vlastně v té kuchyni chodí. A za druhé, jestli jste si někdy v Imperiálu hodil koblihou a jestli byste si ji hodil vůbec vlastně. Tak vysvětlím znovu tomu odzadu. Je... Kafe Imperial, než jsme tam my začali,
tak byla tradice, že se házelo koblihami. Vysvětlím, co, jak vznikla ta tradice. Ty předcházející majitelé nebo provozovatelé té restaurace věděli, že tam končí, ten barák byl 100 let starý před rekonstrukcí, takže na tom moc nezáleželo, co se tam bude dít. Takže si vymysleli koncept, že budou ke kafi dávat takzvaně koblihu zdarma. A protože jim ty koblihy zbývaly vždycky, tak přemýšleli, co budou s těma koblihama dělat druhý den. A protože existuje kniha Vladimíra Jirotky, tuším, Zdeněk Jirotka, pardon, jiným Vladimírem, to je jedno, tak kde je ten Saturnin, to má nějaký, jako já to nečet, ale jako měřítko vašeho smyslu pro humor je to, jak se chováte, když vás někdo trefí koblihou v kavárně, ne? Říkám to zhruba správně. A jak se zachováte, když vidíte místo koblihy? Nebo tak, no. A jako musím říct, že my jsme to hrozně řešili, protože my jsme byli ta parta, která odevírala tu restauraci po rekonstrukci a o těch koblihách jako z toho se stal takový jako lehký fenomén. A já jsem byl ten, kdo teda řekl, že jako koblihama tam za žádných okolností házet nebude, protože nemám rád, když se zachází s jídlem tímhle tím způsobem. A měl jsem dokonce příležitost vidět snad nějaký video z takovýhle akce, to jako bylo zoufalý úplně. Takže koblihy určitě ne. Film o gastronomii si myslím, že nejlepší, který jsem viděl já, tak je Dokonalý šéf s Bradley Cooperem v hlavní roli, kde další slavný britský šéf-kuchař Marcus Weiring dělal celý ty jídla, který jsou tam nahraný a natočený a myslím, že to vlastně hodně asi tak z toho, co já jsem viděl, asi nejpřesněji popisuje jako restaurační svět té vysoké gastronomie. Jo, ten, kde v zásadě pod titulem toho filmu je soupeření o to, jestli ten člověk, který kdysi byl jeden z nejlepších kuchařů vůbec a spadnul do drog a do takového bordelu, vyhrabal se z toho ven, tak jestli se dokáže vrátit do Londýna a získat pro tu restauraci 3 hvězdy od Michelinu. Takže tenhle film mě přišel jako hodně jako autentický, jinak co se týká vaření, tak nejlepší chvíli v tuhle tu chvíli si myslím, že nejlepší věci v tuhle chvíli si myslím, že jsou k vidění na Netflixu. Jsi takový ratatouli. Já jsem to nikdy člověče nedokoukal celý. Ne? Ne. Vám vadí ta krysa, že tam běhá po kuchyni nebo jako? Ne, nevadí vůbec, to mi nevadí, já myslím, že to je hezký, ale takový dětský mi to přijde, no, jako, tak jestli se bavíme o gastronomii, tak jako, to je trochu jiný. Tam vidím nějakou ruku nahoře. Já se chci ještě vrátit k tomu baseballu, protože to je téma mi blízké, že jak jste se k němu vůbec dostal, že mi nepřipadá, že ten baseball byl v minulosti tak populární. Hele, tak jako on to hrál můj kamarád ze školy, v té době se hrálo v Praze na Letenský pláni softball, což je měkčí varianta baseballu, dostupnější a bližší tomu, o čem jste tady mluvil na začátku, tomu sloupič. Takže takhle a pak už samozřejmě postupně mě začal jako ten softball být malej a hrál jsem teda ten baseball. Takže tak. A jestli jste si někdy odpálil home run? Jasně, jo, takže jo. Zajímá mě teda, kromě toho, co dneska stačí. To je ten nejlepší pocit, který jsem jako sportovec zažil. No, tak to jako zase tak nesportoval. Jako, ne, my jsme si rozuměli, jako odpálit míč v baseballu za plot je to, kvůli čemu to hraješ. Jako. A ty z vás, kteří sportujou, tak určitě vám je znám pojem, kterýmu se říká třeba v tenise to takzvaný sweet spot. Každá ta věc, ať už je to tenisová raketa, badmintonová nebo baseballová pálka, tak má místo, kde když to trefíte v tom ideálním bodě, tak to je jako to letí jako aniž byste o tom věděli. Takže ten míč, který mě se povedlo trefit a letěl, já nevím, 115 metrů, tak jsem na těch rukách vůbec necítil v tu chvíli, jo. Takže to je věc, kterou si pamatuju do dneška. Jako ještě mám musí kůži, když na to myslím. Takže jen bych se vrátil ještě k tomu pořadu dneska. Ano. Tak to je dneska teda. Dneska to začíná, má to, řekl jste, 9 dílů. 9 dílů. A čeká vás ještě něco? Ne, mě čeká. Kromě ta dovolený jako. čekám, že zítra moje webové stránky budou zhlcený hejtama,
jak to bylo blbý. Takže, okay. Ne, jinak no, tak snad to bude lepší, než jak takhle očekáváte. Doufám. Děkuju moc krát, že jste dneska přišel. Zdeněk Povaraj. Děkuju.